To. Ne. A teď? Teď jo. Nože od maso profitu, ať si neuříznete ostudu. Dnes budeme mít opravdu výjimečný díl a já to hned uvedu, protože jak vidíte, dnes tady výjimečně nejsem u moderátorského stolu sám, nebo v moderátorské části a Marek Stoniš, můj kamarád, teďka rozjel takový projekt, jmenuje se to To. A já jsem ho pozval s tím, že si sebou může vzít jakékoliv dva hosty, které uzná za vhodné. A Marek si vybral a já mu teď už předám slovo, aby řekl, koho si vybral a proč si je vybral. Dobrý večer, tak po mé, po mé pravici sedí profesor Knížák, profesor Knížák, kterého mám rád, obdivuju ho za jeho práci od 60. let až, až do dnes. opravdu, opravdu je pro mě symbolem, je pro mě symbolem svobody, vždycky tu svobodu razil, sledoval jsem ho, mám ho rád, vůbec, vůbec jsem, vysnil jsem si toho tohoto hosta, Milana Knižáka, tímto, tímto vítám, děkuji, že, že jste přišel. Se pívím. <laughs> ano. A po levici, po levici Petra Kubelíka sedí prezident Václav Klaus, který pro mě symbolizuje, který pro mě symbolizuje svobodu 90. let, kdy jsem ještě mohl volit ODS svobodně a bez, bez, bez jakéhokoliv váhání. Opravdu jsem rád, že oba pánové při, přijali naše pozvání, protože to pozvání bylo společné a že je tady máme u jednoho stolu, protože je to opravdu považuji za výjimečnou příležitost. Děkuji, pane prezidente, že jste přišel. Tak přátelé, dnes máme hodinu, hodinu čas, to znamená, já můžete se ptát, ale nezaručuji, že se na vaše dotazy dostane, přeci jenom je to omezené. A to téma, které dnes budem, nebo ten leitmotiv, bude, co zbylo z listopadu 89. A tedy já tím rovnou začnu a e, zrovna se zeptám, pane prezidente, co zbylo z listopadu 89. Já si myslím, že začne starší Milan, pan profesor Knižák, ale <sík> no. jestli, je na mě, tak e, vy jste hmm. polož, předem ovizovali, že dvě otázky, co zbylo a kam se naše země posunula, tak, tak je k tomu prvnímu teda, co zbylo. Já myslím, že dneska všeobecná frustrace, Totální nespokojenost, stále narůstající, vytváří téměř dojem, že nezbylo vůbec nic. Já proti tomu bych protestoval. Já myslím, že tak jednoduché to není. My jsme se nevrátili do komunistického režimu. Kdyby náhodou byl komunistický režim, tak my s panem Borusadem knížákem bychom určitě v žádné televizi nebyli a určitě by nás do ní nevzal nikdo. Takže, takže to není. Prostě leco se, leco se stalo, i když jsme si mnozí přáli, aby v co to vyroste, bylo něco jiného, než co tady máme dneska. Ale co zbylo? Tak měli jsme dva, přeci dva hlavní plány. Chtěli jsme v té politické oblasti mít svobodu, chtěli jsme mít parlamentní demokraci, chtěli jsme mít pluralismus politický, to znamená možnost volby, chtěli jsme, aby skončil minulý systém jedné, jedné, strany a tak dále. Já myslím, že to tady zůstalo. Já, když by budu mít přijetost, tak budu hned říkat, proč a jak to zde generovalo, což je dnešní situace. Podobně, podobně jsme prostě chtěli, chtěli trh, tržní ekonomiku. Já jsem se první odvážil v televizi někdy koncem ledna 1998 říct, že chceme kapitalismus, což jsem to strašně, strašně schytal i tehdy od v tu chvíli mého předsedy vlády Čalfy druhý den, co jsem to mohl takhle říct a tak dále. Takže my jsme chtěli ten kapitalismus, chtěli jsme, chtěli jsme trh, a tak dále. Chtěli jsme soukromé podnikání. Zase já myslím, že to tady máme. Kdyby nebylo soukromé podnikání, tak tady nemáte tuhle televizi mimo jiné. Možná knížák by vystavoval teda, to je možný a maloval by v každém případě. On je soukromo podnikatel celý život, on na to nepotřeboval ten pád komunismu. Takže já myslím, že tyhle ty dvě věci se staly zase degenerace toho, toho, toho ekonomického systému. Je téma. Já myslím, že se k němu dostaneme, tak já teď takhle do úvodu to nechám, nechám takhle. Pane, pane profesore, co pro vás zůstává z toho, z toho listopadu 89 tak, to teď, No To tak, jenom bych reagoval na to, co říkal pan prezident. Já jsem mezi rokem 71 až 89 neviděl v Československu ani jednu korunu. Já, tak aby byla Tak Takže mě já nejsem dobrý podnikatel. Ale mě rok roku 89 nepřekvapil. Já jsem očekával změnu. Já jsem se dokonce sadil s jedním přítelem na konci srpna, že do Vánoc bude konec. A to jsem jenom plácnul, ale věděl jsem, že ten režim už nemá tendenci vydržet, že už se skomírá, že vrže. To mě bylo jasný. Jakmile přišlo, přišla ta Osudová chvíle, kterou samozřejmě nezapřičili studenti nebo herci nebo někdo. To zkrátka důsledek celého systému nebo kolapsu celého systému. Tak já jsem byl z toho vyloučen, protože jsem měl chřipku. A vždycky, když je nějaký důležitá událost nebo něco se děje, tak já mám chřipku. To mě, ale když jsem viděl, jak na letné lidé jásají, zvoní klíčema, tak jsem si říkal, zda-li pak budete tak jásat, až po vás bude doba chtít, abyste vzali odpovědnost za svůj život. Protože jsem znal dobře a kapitalistický poměry, byl jsem chvíli v New Yorku a tak, tak jsem věděl, že zkrátka je třeba, a to považuji do dneška za důležitý, protože jsme se k tomu vrátili, je potřeba umět vzít odpovědnost za svůj vlastní život a nežádat žádné podpory. Já všechny granty, neziskové organizace a to, a po, považuji za škodlivé. Pane profesore, vy říkáte, že ta doba tehdy, nebo tehdy vlastně, jakože považujete za škodlivé, když lidi chtějí po aby je zachránil, nebo granty a tak dále. Dneska, dneska je to, říká se v té době, nárokismus. Jako že všichni mají nárok na, jako vidíme to na, na, na vysokých školách, e, i vlastně vy jste byl rektorem Akademie výtvarných umění, já jsem viděl film Zkouška umění, no to je úplně, ti lidi všichni chtějí od státu, aby je podporovali, sponzorovali, aby si mohli tvořit za, za naše peníze, aniž by cokoliv dokázali. E, kam jsme se to teda dostali? Když tak film Zkouška umění, o který jste zmínil, považuji za totální paskvil a divím se, že se od něj akademie nedistancuje. Vlastně deklasuje i, i to, to, co je špatné, vlastně ta, ten film ještě poníží. Já si myslím, že pokora k životu, to znamená uvědomit si, že máme taky nějaké povinnosti, je to zásadní, co nám chybí. Celý svět si něco nárokuje, ale to je věc, která vede do záhuby. Ne, nemůže trvat věčně. Já si myslím, že pokud nenajdeme v sobě sílu zpomalit technickou revoluci, zpomalit vlastně zmnožování všeho, jiná moc, všeho máme moc, všechno se zvětšuje, nafukuje a nejhorší zbraní, kterou já vidím dneska, která ohrožuje celou globální společnost, je komunikace. Podle mě informace je daleko horší než atomová puma. To si říká legraci jako, jako bonmot, ale jsem si tím jist, že informace je něco, co nás, víte, ten sloupec informací, která nám stojí na hlavě, ten obrovitý, který nás stále zatěžuje. To je něco, co si myslím, že tuto společnost vlastně zbavuje toho, i toho soukromého vnitřního pocitu svobody. Já navážu, já navážu na to, co říkáte, a zeptám se pana prezidenta. Vy jste napsal pro mě. Já jsem se vrátil do začátku 90. let, která, která jsem opravdu vnímal jako nadechnutí svobody, ale, ale to, že jsem mohl najednou vidět Milana Knížáka, jeho obrazy, to, že jsem, to, že jsem šel do ulice, kde bylo najednou několik krámů, díky. díky díky transformaci ekonomické a tomu kapitalismu, které, které bylo považováno za zprosté slovo tehdy a už dneska je zase, samozřejmě. Vy v tom, udělám si reklamu, pardon Petře, v, v tom aktuálním vydání našeho měsíčníku top jste napsal text o tom, jak to tehdy bylo a mě na tom zaujala jedna věc, že ta ekonomická transformace nebo ten ten ta snaha o kapitalismus, o soukromé podnikání a tak dál, že neměla alternativu, že alternativa byla ta Vlasáková komise nebo tehdy lidi kolem Petra Pidharta, předsedy vlády, že chtěli, aby, aby pomohl stát. Už tehdy říkali prostě, musí se stát postarat, byly tam nějaké ty zaměstnanecké akcie a podobně dovedu si představit, kam by to asi vedlo. A, ale zase, ten stát tady máme zase. Ten stát prostřednictvím mohutných dotací a mohutných, jak sanuje, sanuje tohle společnost a nabízí těm lidem znovu po 34 letech, a to je moje, moje sentence k tomu, k té otázce, co bylo z listopadu 89, z toho mám strach, že a nevím, co to zastaví. To je otázka na vás, pane prezidente. Jak, jak to zastavit, to kdybych věděl, tak, tak, to by byl zázrak. Ale já bych chtěl trošku navázat, co, co říkal Milan na začátku. Já souhlasím a myslím, že to není úplně triviální názor, protože pořád je popletenost této věci. Já myslím, že pan profesor Knížák správně řekl, že ho ten listopad 89 nepřekvapil. Já myslím, že to je teze silná, naprosto netriviální a já ji opravdu potrhuji. Já myslím, že všechno k tomu už spělo, spělo a směřovalo. To nebyl blesk čistého DMB, to vůbec ne. A my vždycky říkali s kamarádem a spolupracovníkem dušenem Třískou, kterého asi všichni znáte, tak my vždycky o tom říkáme, my už jsme si v roce 89 neodvážili vzít ani den dovolené, aby jsme náhodou, náhodou, něco nepropásli. Takže moje první téze, nebylo to překvapivé, všechno k tomu, všechno k tomu vedlo a a debatovat o tom, co udělalo tu poslední tečku, nebyli to naši hrdí disidenti, opravdu to myslím, že je třeba říct zásadně taková ta falešná a poté za disidentů rozehrávaná non-stop havlisty všeho druhu, je prostě falešná. Já myslím, že bychom každému měli říci, že komunismus padnul v celém světě a že z té střední a východní Evropy jsme byli předposlední kdo se dopracoval k něčemu, co my, čemu, co my nazýváme 17. listopadem. Takže já myslím, že všechno k tomu směřovalo. To je věc první, kterou opravdu potrhávám, co tady řekl Milan. Druhá věc, to rychle převed, převed na tu nárokovost to je slovo, které já všude prosazuji a hájem. Prostě my přeci jsme věděli, že se musí ta ruka státu natažená prostě tím komunismem, že se musí zastavit a říct si, už ne, jako už nikomu nic nedávíme. Musí být zásluhovost. Žádné nároky a tak dále. No A my jsme dneska do té nároko, nárokovosti neuvěřitelným způsobem zase spadli a to já považuji za osudovou věc. A my jsme přeci jedno z hlavních hesel té naší transformace bylo takové pro spoustu lidí cizí slovo desubsidizace. Odstranit všechny subsidies, všechny subvence, dotace, granty a tak dále, a nechat, aby platilo to, co se vydělá, a případně doplněno samozřejmě nějakou sociální politikou. Takže ta nárokovost je prokletí, které já, já cítím, které nás prostě dříve nebo později zničí. A třetí poznámku, kterou bych si troufnul říci, že už teď bojovali jsme o zavedením svobody trhu a kapitalismu. To už není dneska v módě. Dneska už, já myslím, že kdybychom měli to popsat, co je dneska, tak dneska je boj o udržení posledních zbytků svobody a kapitalismu a trhu ve, naši, ve našich zemích. Takže to, to jsou takové mé hlavní věci. Já bych s Milanem polemizoval... Z, s těma informacemi, ale to bychom to možná posunuli někam, někam úplně ne. Na nás se nevalí informace, Milané. My ekonomové vždycky říkáme, že jako u, vše, u všeho je poptávka a nabídka. Takže u informací je poptávka. Po informacích a nabídka informací. Čili přesné by bylo, že se na nás valí jakási nabídka informací a je jen a jedině na nás, jestli se ta poptávková a nabídková křivka protnou a v tom bodě nebo v onom bodě. Prostě já ty informace nepoptávám, já neslednu 99 televizí a a já nevím, jakých sociálních sítí, takže nic jako informace z mzich neexistuje, aspoň to je ekonomický názor, to to není můj výmysl, za to dostal George Stiegler z Chicago univerzity Nobelovu cenu, za tu jeho knížku, za ten jeho text The Theory of Information. Takže já jenom o tomhle bych polemizoval, ne, ne, nesvádějme to, že těch informací se nenazvali moc. Naše blbost je že je konzumujeme a že se jimi necháme zavalit. Pane profesore. Ano, ale problém je v tom, že problém je v tom, že my se dovíme, co se děje na druhé straně světa, se dovíme, co se děje v celém světě. Náš život zatěžují ty informace, které k nám zbytečně přicházejí. Když, když byla, nebyla komunikace nebo jenom střídma, tak člověk žil měl víc času, víc myšlenek, víc potence pro svůj vlastní život. Dneska je zatížen problémy celého světa. Jako by každý z nás měl jako další svět vybudovaný na svůj hlavou král tlačí k zemi. A to vidím jako obrovský problém. Je to třeba se tomu bránit, tak se tomu bráníš ty, jako se tomu bráním já a řada dalších lidí. To je v pořádku, ale obecně ta masa informací, to je něco jako další země která svírá tu, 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 spodní, tu malou. Tu, tam, to je tak... pravda, ale opravdu já znám sadu lidí, kteří mají obří problémy. Moji sousedé, velmi kultivovaný člověk, eh, medicína nebo z farmaceutika a práva na straně jedné, manželka jeho, jak by jsme tři děti, nemají doma televizi. No prostě on říká, ježiš, abych nedovolil, aby se na mě ty informace nevalily. Tak... Já, se, já se omlouvám, přihřeju si opět polivčičku, ale když já jsem zakládal před půl rokem, jsem zakládal tento projekt TO, tak jsem, tak jsem si říkal, investora jsem přesvědčil o tom, že musíme vydávat papírový časopis. A všichni mi říkali, Ježíš teď to je úplně mrtvé médium. Kdo bude chtít jít do stánku a koupit si papírový něco? Teď všichni to mají na mobilu. V, v tom. A já si říkám, ne, my jsme pro generaci, která chce číst, která jako opravdu, když už já do toho něco vyberu, teď nemyslím jenom článek pana, pana prezidenta, ale když už to něco vyberu, tak si myslím, že je to důležité a že by si to měli přečíst. A je to, není to ten clickbait takový, den, jako že to jede prostě a, a, a překlikáváte na mobilu. A překvapivě, všichni mi říkají, že jsem blázen, opravdu, ale, ale lidi si to koupili. Opravdu první vydání si koupili, přinesli si to domů, fotí se s tím a, a, a mám pocit, jako bych zarožil hnutí. Old school hnutí, jako že si lidi chtějí číst papírový časopis. Opravdu? Jako je to... to je hezké. Já pardon, já to jenom. Mě zajímalo, já bych na to navázal, jak, jak vy vnímáte, nebo že to ovlivňuje tu společnost, to, co jste řekl. Ta pře... Jako konkrétně. Řekl... Máte to nějak? vnímám to samozřejmě, ale ten nedůležitý moment pro mě je to zavolení. Já si myslím, že je v podstatě jedno, jaká ta informace je, jestli je příjemná, nepříjemná, chytrá, nudná a tak a tato. To, že jsme jimi zabaleni, to je pro mě ten největší problém. A já že bych se k tomu, co se tady předtím říkalo, dodal, že stát nemá žádné peníze. Že ti lidé, co hledají pomoc státu, vlastně hledají pomoc jaksi nás všech. Protože stát je chudák. A vydírá své občany. Já chápu, že musíme dát čas na to, aby ten stát mohl po, podat ruku těm, kteří tu roku potřebují. Ale to je vše. Poslední slovíčko, já bych řekl, jak Milanovi občas domů přijdu a má tam několik musností a já se vám tady nahlas teda a divákům musím prohlásit televizi jsem tam neviděl, on má někde možná schovanou, ale televize tam prostě není, tak to jen tak, aby bylo, aby bylo jasný. No. A já bych si televizi neodvážil pustit, krom toho, že teď asi, jestli budeme do jeden, takhle mluvit tak dlouho, tak v 11 hodin jsme jedinou věc, kterou za týden s, Sleduji a to je komisář Montalbano. takový Montalbano. Italský, italský to ne kvůli zápletce, ale že vidím tu hezkou Itálii a Sicílii a Kalabrí. Já si pouštím Kolombo. Col mě, mě to mě, mě mám hrozně rád. A to už jsme všichni viděli, to <laughs> Ale pardon, pane prezidente, vy jste řekl před nějakou dobou v rozhovoru, tuším pro reflex, mám pořád pocit, že 30 let transformace pořád málo chápeme, že se na to nabaluje spousta mystifikací a spousta účelových nepravd. Já bych měl takový trojdotaz. Hmm. Co byste řekl, že jsou největší úspěchy transformace, které, které dneska prožíváme? Co byste řekl, že jsou největší neúspěchy a jaké tedy mystifikace a nepravdy se na to nabalují podle vás? to, to tedy máme i pana profesora, to bych teď mluvil dvě hodiny, tak to, to, ne, to Já jsem pomenout. myslel opravdu ty největší, stačí hodina, tere, tere, stačí tere, hodina. Tere, já myslím, že s panem šéf-redaktorem no. Stonyšem tady bych měl odpovědět, vemte si do ruky tadyhle ten časopis to, který já jsem ještě neviděl, ale jestli je tam ten článek, který jsem napsal, no, tak... Jsou tam největší mýty, ano. Tak to jsem se pokusil, pokusil vysvětlit. To se vysvětli. No týdokry. prostě... no. tady sedíme takhle a můžeme mluvit k lidem, to je obrovská věc, která tady před rokem 89 neby nebyla. To by řekl, to je jediná, která byla. Jistě, ale tady asi byla míněna spíš zúženější otázka z těch ekonomické ekonomické oblasti, a tak prostě uvolnila se přece jenom ten trh přišel, iniciativa lidí, uvolnila se iniciativy lidí a přinesla obrovské efekty. Všeci my jsme ekonomickou vyspělostí úplně jinde než v roce 1989. Při vší hrůze a při módě dneska říkat, že jsme podle, když nám to napoví, když to říkáme my sami, tak to nikdo nebere vážně, když to o tom meleme od rána do večera, když to napíšou soudruzi z německého Die Weltu v pondělí, tak najednou už všichni víme, že jsme der kranke Mann Europas, že jsme nemocný muž Evropy, neboli že jsme to všechno obrátili a skaněli, to je jasný, ale ta ekonomika se evidentně posunula a jsme přeci úplně jinde, než jsme byli to přeci nikdo, ani, ani, ani nevím, kdo může nemůže popřít. Takže to je první věc. My jsme vytvořili celou řadu institucí, které myslím, že už zase bude složité zvrátit. Myšlenka, že bychom zavedli znova socialist, komunistický režim, nedovedu si prostě představit, tohle to prostě nastalo, my jsme rychle se otevřeli světu, my jsme, my jsme, ale to zase i politicky, i ekonomicky prostě, já myslím, že to, že jsme Liberalizovali zahraniční obchod. Byl neuvěřitelný krok, o kterém dneska už nikdo nemluví, ale kdo si to ještě trošku pamatuje, tak víme, že se do ciziny ani dovážet, vyvážet nesmělo, ani dovážet nesmělo. Na no to byly specializované PZ podniky zahraničního obchodu. No a my jsme v podstatě zrušili a 1. ledna 1991 jsme vyhlásili liberalizaci zahraničního obchodu. Trošku jsem, báli jsme se, samozřejmě jsme se báli, co se stane druhý den, jestli budou jenom naše firmy jenom dovážet a, a nebudou vyvážet a země zkrachuje jako celek a tak dále. Proto jsme nastolili nějaký rozumný měnový kurz a tak dále. Takže tyhle ty liberalizační kruky ty samozřejmě proběhly a já myslím, že to robili lépe a rychleji u nás, než v jakékoliv jiné další postkomunistické zemi. Není módní od dnešních soudruhů reprezentujících naší zemi něco takového přiznat, ale pravda to je. Já mám možná otázku pro vás oba dva. Pro mě možná, možná budu obviněn z toho, že jsem opravdu nostalgik a říká se tomu boomer, jako hrozné slovo, ale a co to je to slovo? To, no, to je jako, že jsem, se narodil, že jsem se narodil v 70. let, ne, Vou se, jako, že jsem, když byl ten sexuální boom, nebo jako, že se rodili hodně dětí, jako, tak jsem boomer. Myslím hmm. si, že to chápu správně. Ale, ale, je to urážka, urážka lidí, kteří už nechápou ten moderní svět. To myslím, že si, asi tady budeme rozumět. Ale já jsem si opravdu ty deva, ta 90. léta užíval, protože Člověk, když si chtěl vzít za sám za sebe odpovědnost, tak mohl. Mohl prostě vlastně ty, ty možnosti byly nekonečné v podnikání, v čemkoliv. A kdy, kdy pro vás skončila 90. léta? já to mám přesně určené, já nechci vám napovídat. Ale kdy ta svoboda pro vás skončila v těch 90. let. No tak kdy skončila 90. Hmm. léta, jedna otázka, kdy skončila svoboda, svoboda 90. Požád <laughs> ještě tu svobodu máme, máme a znovu ji demonstrujeme tím, že tady dneska, Sedím dneska sedíme. sedíme a nepředpokládám, že Kdo odvede, odvede do, nějaké, do, nějakého vězení. Čekaj tady za něčeho, něčeho, takového. <laughs> to ne, ta svoboda v tomto smyslu neskončila, ale je v mnoha ohledech limitována, ohrožena, podmíněna a tak dále. No a to byly, to byly polínka, která se po ten ohýnek toho potlačování svobody prostě přikládala, já bych řekl, už na, od konce těch 90. let. Prostě kdy najednou do čela se dostala Zemanova, Zemanova sociální demokracie a tak dále, tak se to všechno změnilo. Že v tom svou roli se hrálo, ale v, v tomto ne dominantní vstup do Evropské unie, který nás zase zbavil zvrchovanosti a suverenity a stali jsme se součástí nějaké velké entity, která neumí dneska si cokoliv udělat cenami energií, protože protože tam Evropská unie nám nedovolí a tak dále. Tak to byly všechno polínka jednotlivá, takže nehledejme nějaký... nějaký... Já můžu? Já jsem, měl takovou, já jsem měl velkou diskuzi, já se vás zeptám hned. Já jsem měl velkou diskuzi ještě, ještě v reflexu, když jsme, když jsme připravovali velký speciál o 90. letech a svobodě 90. let, kterou já opravdu považuji za iniciační pro sebe, kdy tuto otázku jsem, jsem vznesl redakci a sám sobě jsem si odpověděl, že pro mě skončila 90. léta rudolfinským projevem Václava Havla. Protože on v tu chvíli, pro mě, já vám to nechci jako vůbec vnucovat, ale pro mě on označil za, za 90. léta nebo ten začátek a všechno tu transformaci vlastně negoval a řekl, že to je mafiánský kapitalismus a tak dále, a tak dále. Vy si to pamatujete velmi dobře. A mě, já, já, já považuji teda za konec 90. let roku 97. Jak vy to máte, pane profesore? To, co se týče toho Havla, tak Klidě. on tvrdil, že dovede zemi ke svobodným volbám a pak odejde tam, kde má být k své práci k psaní a tak dále. A to si myslím, že neudělal a že to byla největší škoda a že to byl začátek toho marazmu, který začal později. Ale k tomu, kdy skončila nebo začala nějaká jiná doba, já jsem celý život byl v oblasti kultury, umění a zajímám se o to i prakticky, teoreticky, jako ze všech stran. A musím říct, a to je nejenom náš problém, globální, že kolem roku 2000, i když je to trochu legrační číslo, se opravdu něco změnilo. Začala, jakoby, vnikat do našeho života, který umění reflektuje, nějaká jiná skutečnost, který neumím přesně definovat, ale naprosto jasný pocit, že a když hovorím se svou jako lidí jiných generací, protože mám svoustu žáků, kteří se zabývají podobnými problémy jako já, tak ten problém pocítuju i ty nejmladší, kteří třeba v té době dospívali a cítili nějakou sílu. Ty devadesátky nejenom tím, že já nevím, možná to je jenom tím, že se tady stala nějaká změna, přišli lidi jako je Václav a další, kteří měli v tom nějaký nadšení a nějakou schopnost vést. Já jsem si nikdy nemyslel, že by disidenti mohli vést těmi, Poněvadž člověk má nějaké úkoly, určitě to by je splní a jen málo kdo je schopen plnit v různých podmínek podobné věci. Čili já si myslím, že 90. léta byla fascinující. Tím, že nám dali nějakou šanci, že jsme mohli pokorně, divoce, usilovně, jak si se brát o tuhle zemi. A všechny, kteří to dělali a kteří se tomu věnovali život, já hluboce ctím a jsem šťastný na to, že jsem, že jsem se mohl, za to jsem šťastný, že jsem se mohl dožít těch devadesátek. Až to bylo s jsem na popolovině mého života a já jsem byl, jako to ne, neumím vyjádřit, já jsem byl posvěcen tou dobou. Mě posedla. Já jsem byl. Najednou tady bylo něco, co mohu jasně, veřejně, ve všech oblastech se snažit prosadit. A to považuji za obrovskou šanci a děkuji všem lidem, kteří kolem toho byli, za to, že byli a že se snažili tyhle věci nějakým způsobem protlačit dopředu. Já uh, doplním jenom. To že, to, že tady pan profesor Knížák je i pro mě, vy jste, vy jste spoluformoval ty ta 90. let, já myslím, že to říkám správně. <tějí> uh. Určitě, ale pan profesor Knížák byl taky v tom jeho světě jednou z mála výjimek, přeci. Tak on, ono, většina dalších představitelů kultury a umění tak oni by tady takhle úplně nemluvili. To, to prostě on je přeci v tomhle světě trošku, trošku výjimkou a proto taky nemá dneska granty od ministerstva kultury a granty od soudružky Lejenové z Bruselu. Prostě, takže, takže to on byl v tomto věcí výjimkou a já musím vždycky připomínat věc, v začátek roku 90, kdy, kdy já jsem navrhl jako ministr financí, možná se na to někdo ještě pamatujete, ale vy dva jste byli moc mladí, první škrty rozpočtový Já jsem zdědil rozpočet připravený ještě předchozí komunistickou vládu, řekl jsem tak škrtněme prostě tolik a tolik do, první, do prvního, do, za první čtvrtletí roku a tak dále. A začal křik, a, a Milan to ode mě zná tuhle tu historku. Já jsem čekal, že začnou křičet zemědělci, horníci, hutníci, tihle oni první deputace, která doputovala na ministerstvo, na ministerstvo financí za mnou, byli hlavní filmoví režiséři hlavní filmoví režiséři od Krejčíka po Chytilovou a tak dále a protestovali, že teď mysleli, že když padnou ten komunismus, tak teď se ty ruce státu otevřou a prostě oni budou najednou první, opravdu nepřišly jiné skupiny lidí. Milan mezi nimi samozřejmě nebyl, takže, v tom byl on výjimkou, říkám, proto on dneska potkali v televizi, poprvé vůbec jsme se potkali v televizi, kde on reprezentoval zkrátka stát, tu nebo kapitalistickou představu světa a ode mě se očekávalo, že budu jaksi žádat Granty a pomoc, to byl tam Jiří Mencel, který samozřejmě zastupoval tyhle. A on byl strašně překvapený, že já jsem proti tomu vystoupil. Tím jsme se vlastně prvé, poprvé v životě viděli a byli jsme sebou sami překvapeni. Ale je to taky pěkný vživě, že se vidět. V televize. V televize. Je docela, docela já jsem. Já vám musím říct, to to když na to když, na to, když to připomínáte, jak jste se poprvé potkali a, a že, že umělec tohoto typu, vy jste asi byl určitě překvapen, že, že pan Knížák nežádal tyhle granty a, a tak dále. No, to je jedno, ale e, musím vám říct, že znám e, spoustu umělců dneska, kteří by tady nemohli přijít, i když by sdíleli vaše názory, protože mají strach, že by, že by skončili úplně jako umělci, že by jdou ve, ve svém úccích. Ve já, to, já to považuji za jako jeden z největších. jako... Je, jedna z největších proher toho listopadu je, že dneska se lidi bojí říct svůj názor. To, že strach se znovu přichází, to pozoruju už dlouho. Podáte se do našeho života, jako vrací ten strach, který tady byl za bolševismu. A to mně připadá, správně zlozím s vámi, jako naprosto nebezpečný, fatálně nebezpečný. Já jsem četl váš, vy občas napíšete otevřený dopis, pane profesore, Četl jsem naposledy na ne, že když, jste, když jste, intervenoval vlastně předsedu vlády, že není možné, aby, aby ministrině obrany dehonestovala, dehonestovala, pana Svobodu, Olympionika, který je zaměstnán na, na ministerstvu obrany kvůli jeho názoru. E, dostal jste se třeba, dostal jste nějakou odpověď na ten, na, ten, na ten Ano, obis. dostal jsem před vlády odpověď po dlouhé době, že mi děkuje, ale že to nezmění. Jo, ale já teď jsem napsal dopis nedávno panu prezidentovi, kde jsem mu vzděloval, že některé jeho činy byly neuvážené a dodnes mi neodpověděl. To jestli to slyší někdo z hradu, to je neslušné. A můžete říct, které činy považujete za neuvážené? Nechci, přichází se, se to Národní galerie a tak dále. <laughs> čili tam jsem to formuloval přesně já poprosím možná režii. My tady máme takovou jednu video ukázku, a kdyby nám tam pustila. A ta je, a pane profesore, na vás. A nejdřív to necháme pustit a já pak tomu položím dotaz. Ježiš. <laughs> je to ten první diskuzní bod. No, se vším úctou si myslím, že jsem lepší malíř než pan profesor ale samozřejmě se vší úctou, protože to umění je samozřejmě každým vnímáno trochu, trochu jinak a já se přiznám, že nejsem právě fanoušek tedy toho stylu, který předvádí pan profesor. Tak já pan Sládka považuji spíš za profesionálního komika, než politika, poněvadž tak se aspoň pro mě projevuje. Já ho bohužel příliš neznám jenom z vystoupení v televizi, a mám pocit, že by bylo docela dobré, kdyby republikáni dostali větší prostor v televizi. Já myslím, že pak by dostali méně hlasů. Kdybyste měl teď říct, co vám nejvíc vadí na této straně, co byste uvedl? Já bych vyšel z toho, co říkal pan Sládek, dát tuto republiku do pořádku. Já totiž netoužím po to, aby někdo sem přinesl pořádek. To je to, co mě na tom děsí nejvíc. Já nechci žádná silná prohlášení, žádné jasné, tvrdé zákony, které v nás všechny u nějakým způsobem usměrní, dají nám nějaký pevný řád. Já nechci silnou policii, která nás bude opět všechny hlídat, protože policie nemůže hlídat jenom ty zločince, jak je pozná na začátku. Já zkrátka nechci tyto věci. Víte, mě vadí všechny systémy, které nám předkládají hotová, jasná řešení. Já si myslím, že nejkrásnější na demokracii, a pokud ní jdeme, je diskuze. Nejkrásnější na demokracii je to, že je nás tady mnoho různých. Já nechci jednotný jasný stát. To jsem si užil už dost. Tak tohle je ukázka z roku 96. A mě by zajímalo, jestli byste dneska nějak posunul to vyjádření, nebo to vnímáte pořád stejně, a jak vnímáte posunutí té společnosti? Já si myslím, že zákony jsou špatné. Nechci říkat, že všechny zákony jsou špatné, ale společnost, která potřebuje stále více a více zákonů, by mohla existovat, je pro mě slabá společnost. Společnost by měla existovat nějakého, na, na nějakém morálním kreditu, který je v tom životě zakotven. To znamená dlouhodobou tradici, výchovou a tak dále. A pak samozřejmě budou platit ty věci, co jsem říkal. Totální svoboda, velká diskuze, různost to je přeci krásné, ale musí tam být něco společného. To znamená nějaký, nějaký, nějaká rovina, na který nějaký, nějaká vidina cíle, nějaká vize, nebo něco, co tu společnost, nebo, nebo, Bůh. To znamená něco, co tu společnost, nebo té společnosti ukazuje nějakou hodnotu, která, kterou ji drží v určitý pokoře. Jen se to strašně špatně vykládá tyhle věci, je to, působí to pateticky. Ale myslím si, že třeba ztráta Boha, přitom já jsem bez vyznání, ztráta Boha je pro společnost katastrofální. Pane, pane prezidente, vy jste, mám pocit, chtěl na to reagovat. Já jsem nejdřív, chtěl říct, že jsi že jsi byl mladý a krásný. To je jasné. Jasně. Já, já prostě nevím, jestli to není je, fakt je možný, že jsme takhle. Takhle tragicky ze stárly to, to neříkej. Ale ty jsi byl tak jak krásný, jasný, mohl, jako... jak jsi to mohl dopustit, prostě tohle to. No jo, to, to víš. Teď jsme svědky unikátního rozhovoru. To ten režim která, mě, tak... To vypadalo líp, Václav Klaus nebo Milan Knížák. Ne, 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 ne. On byl strašný fešák, ženský volil odez, jenom proto, že tam byl fešák Klaus. Hm. Já, je, je, já bych chtěl teda oponovat poprvé, oponovat Milanu Knížákovi, panu profesorovi. Vy jste říkal, že byl fešák. Byl, ten minulý čas není správně. Ty jsem nerozuměl. Že ten minulý čas není správně, pan, pan profesor. Marek se pokusil o kompliment. No. <laughs> tak no. já, ještě, já mě, tam, ještě mě tam zajímá druhá část otázky, to a to je třeba, jak to vnímáte vy oba. A sice tam byl pan Sládek, o kterém si můžeme myslet různé věci, a různí lidé si o něm různé věci myslí. Nicméně, byl to zvolený zástupce, lidmi v demokratických volbách a vy jste se tam s ním bavil a ostatní, vy taky ostatně, pane prezidente, a ta debata se vedla o myšlenkách nebo o nějakých jeho krocích, nikdy se nevedla o tom, proč se bavíte se sládkem. A jak vnímáte tady ten posun, že dneska se vede debata o tom, s kým se bavíte a proč se s ním bavíte, místo, aby se vedla o těch dezích, které říká. Čím víc politika ztratila obsah a to je věc hlavní, protože se zcela vypráznily politické strany a přeměnily se podivná hnutí, z níž jedno se jmenuje ano a druhý ne, třetí nahoře, tedy top a čtvrtý dole. Pátý Piráti, šestý Starostové. Motoristé s... sobě, ještě, motoristé. Prosím, motoristé sobě. Motoristé sobě, určitě to taky. A to je dobrá poznámka. Ne, tak jak se čím více vypráznila ta politika o obsah, tak, tak tím víc je personifikována a tím víc se ad hominem útočí na člověka a, a tak dále. Prostě. Debata se ztratila a je to, je to nesmyslné. Podívejte, já demonstr, já pořád říkám, že jsem si za ten týden, myslím, určitě ještě nepustil televizi a když to stihnu dneska, tak si pustím komiseře Montalbána. Ale, ale prostě, já myslím, že to, ten fenomén, že jsem já za 20 let, 10 let prezidentování a 10 let postprezidentování nebyl v české televizi. Možná jednou nějakým ekonomickým odpoledním, říkám odpoledním programu, nebo jednou, je prostě známka, že někteří lidi jsou vylučováni z té diskuze, nechtějí řadu názoru prostě slyšet. Já než bych se dral do české televize, já myslím, že jsme rádi, že máme televize takovéhle boční, jako je, jako je tady leta, to se neurozíte. Ne, ne, v pořád. Jsme jako. tak na boku i za Prahou, takže... No, za, no. Pardon, já tak. jsem se chtěl zeptat, vy jste tam nebyl, protože vás nezvali nebo než protože jste nebyli? žádný Ani jednou za deset let? Opravdu ne, ne, tak já jsem samozřejmě, eh, jsem to, co třeba mě proved eh, Václav Moravec, slavná postava, eh, ne teď, teď mě poprvé taky, jak všichni víme tu kauzu, ale, ale hned první den, když jsem byl zvolen, jeho agresivita, drzost, jak se mnou hovořil, hovořil na Brském hradě minuty po mém zvolení, tak já jsem řekl, že s, s Moravcem já už nikdy mluvit nepůjdu, takže já jsem s ním také 20 let v žádném, žádném rozhovoru. Pardon, měla. já vám do toho jenom volám, jenom vám do toho skočím. Ne, neměl by moderátor být řekněme asertivní vůči jako politiku obecně? Co to je asertivita? Jako to, jestli ten Moravec teď plácnul plácnul někde na Slovensku, guber že já jsem guberná, guberná gubern gubernátor Ano. Eh, Putinu v v České republice, no tak zda to by bylo možné dát mu pěstí, nebo vatsku mu rád, nebo já nevím, co, s ním diskutovat nemá smyslu. Takže to není ale asertivnost, to je naprosta zaándřost a lež a desinformace, jak oni teď rádi, rádi říkají, ale hlavně prostě. To není, to, to není, nevím, co se s tím dá dělat, to není otázka asertivnosti, to je prostě hloupost agresivita, to je politická angažovanost toho člověka, to není moderátorství, to není neutrální žurnalistika, to je ono zavilý propagátor jedné ideologie, on je extrémní progresivista přeci v dnešní, v dnešní terminologii, on toto prosazuje, on je v té televizi proto, aby prosazoval svou politickou kartu. On není v té televizi, aby se něco dozvěděl od lidí, se kterými eventuálně diskutuje ve svých pořadech. Já jdu ještě dál, to není jenom touha prosazovat nějaký politický názor. Já si myslím, že ta úroveň toho jako jednání a přemýšlení v této společnosti a celosvětu je, ale u nás je to velmi markantní, klesá. Všude se vetřila nějaká zvláštní hrubost, vulgarita. Já jsem, a to se omluvám, že to říkám, teďka připravuju malinkou knížičku, knížečku, která se jmenuje Demonstrace za něžnost. Poněvadž něha, jemnost, kultivovanost je něco, co z této společnosti vyprchává. A já to vidím jako velmi, velmi problematické. A to je jak v politické debatě, tak v soukromém životě všude. Bez určité něžnosti, jemnosti, bez schopnosti porozumění a úcty k tomu. Já se mohu prát s někým, mohu se s ním přijít na meče, ale musím ho ctít, musím mu jeho názor uznávat v tom smyslu, že... Ale to, to není, takový souboj není. To určité rytířství, které je tak směšné, nebo bylo tak na jednu dobu. To je něco, co nám opravdu chybí. A já, abych řekl, že jsem z toho docela smutný. Já jenom, nicméně, neměl by přeci jenom obecně, tu určitě platí, ale neměl by přeci jenom moderátor politických debat být trošičku asertivnější obecně vůči všem politikům, než klasický moderátor, řekněme, talk show? Já si myslím, že ne. Proč by měl být asertivní? Ať se ptá jasně, konkrétně, ostře, no to je všechno v Ale ne nutit toho člověka nebo přivézt ho do úzkých, no nutit ho, aby řekl něco, co prozradí, o něm něco, co se dá pak zneužít. To si myslím, že je špatně. Já postrádám rovnost, upřímnost, slušnost. A bez toho to nejde. Já se výjimečně zeptám i tebe, Marku, a navážu to, pardon, vaším výrokem, pane prezidente. Vy jste v roce 1994 řekl, že novináři jsou největšími nepřáteli lidstva. A Marku, jak se cítíš jako největší nepřátel lidstva? Nepřítel. Já, já, já výrok pana prezidenta Klauze podepisuji. To podepisuji, Opravdu. ano, je, je to. Já z 34 let, téměř, nebo 33 let, Pracuji mezi novináři a znám mnoho z nich, kteří jsou největší nepřátelí lidstva. Ano, je to Já tak. Já bych na to ještě, ještě řekl, že, že tenhle ten výrok byl samozřejmě vysloven ve speciálním momentu. Obletěl svět, protože byl vysloven před eh, eh, nějakým novinářem z tehdy klíčového světového týdeníku, The Economist, britského. A ten byl u mě na rozhovoru na úřadu vlády a v podstatě jsme si, jsme si ani se nehádali. On byl samozřejmě britsky nafoukaný a nedotčený sebemenší znalostí, co byl komunismus, co je střední Evropa, co je Česká republika a tak dále. Ale nicméně v, nic dramatického se tam nestalo. My jsme odcházeli z té mé kanceláře a jsme se loučili a, a já jsem na nějakou jeho poznámku zareagoval. No, ty novináři to jsou jako s úsměvem, s milým úsměvem. No, novináři jsou největší nepřátelé lidstva. Jo. Tento britský konzer, údajně konzervativní novinář to měl samozřejmě jako headline a potom se to dostalo po celém světě, lítala tahle ta věta. Tak co to říká o novinářích? Já myslím, že nic dobrého. Do, to mě trošku šokoval, teda musím říct. A když jsme u těch výroků tak nešokoval. <laughs> mareli. Tak pardon, ještě jeden a ten mě, ten mě opravdu opře... zajímá opravdu. A dali jsme si vepřový řízek Kuřecí řízek je levicové jídlo. <laughs> Jaké je dnes pravicové a levicové jídlo? No, to jsme, to, to jsou věty, věty, které jsme říkali někdy v 70. 70 letech. A vtipkovali jsme o tomhle tom, a tak prostě jako samozřejmě že pivo bylo bravicové a, a víno bylo jako z pančtělí trošku levicový a tak. A jsme o tom vtipkovali a já jsem znal několik přátel, kteří to měli rozklesifikováno úplně do detailu a je můj kamarád. A, a taky spolupolitik Tomáš Ježek tak ten byl taky v tom mistr v tom letom rozlišování. Ale teď se to no tak pravicové jídlo je normální, zdravý, poctivý, původní, tradiční a, a levicové jídlo dneska je úplně jasný všechno, všechno bio a všechno údajně zdravé jídlo a tak dále, tak tady teď se to usnadnilo, protože každý kdo na to napíše bio, tak je jasný, že to je levicové jídlo a já Doufám, že byste si nic takového nedal. Vy jste nám tady přichystali ty poctivé české, české chlebíčky. A je, pravicový, je A to já musím teda, já bych se na to nespomněl, ale chlebíček je ex definicio a ne pravicový. Prostě ten nám nepřinesla Evropská unie. Naopak je velmi překvapivé, že chlebíčky ještě Evropská unie nezrušila. Já bych titoval, že kdyby je popjevila, takže nám je hezky zatípne prostě. Takže to jste nám nahrál, je tady s těma ano. Můžete zakousnout. A já už jsem se na ně dávno těšil, ten nemůžem představit. Já, já přemýšlím, jestli... Se těm politicky spíš vpravo než Leo. Ale já mám, já, já znám jednoho vinaře, který je extrémně pravicový a, a má biovínu. Ale já nemám nic proti víno, ale, ale přece jenom poctivě bylo jasný, že to pivo je takový poctivý a, a to víno je takový už jako pro lepší lidi. No, tak já bych chtěl ještě jenom k tomu říct, že je mezi psanou a mluvenou řečí. Mluvená řeč je plná záml, typu, náznaku a to si někdy novináři neuvědomují. Já jsem dělal interview z řadu, mnohokrát řadu novinářů, a vždycky byl problém, že ten novinář použil jiná slova, někde naopak použil mnoho mých slov. Takže nepochopil ten základ, nepochopil ten rozdíl mezi tou mluvenou a psanou řečí. A to, co říká Václav Klaus, že ty novináři, že se s ním povídal, tak se s ním povídal způsobem, který považoval za normální. Dobře si udělat legraci, vtip, hodit. A teďka se to veme, někam se to napíše a udělá se z toho skoro zákon. To je něco tak nenormálního, nevzdělaného. To je nevzdělano. A když jste, si, že, jestli můžu, Milane, to je bezvadný postřeh, já za ní děkuju takhle mm. explikovat. Mm. já mám jednou za tři týdny v takovém podobné boční televizi, když už jsem to slovo použil, ale používám ho s úsměvem a s nadechnutím, já... takže Platí na to ta milá nová slova, jo? Ale e, v té televizi a přesně řeknu, uspěju se a řeknu, boční, boční televize je jedno médium poměrně zpřátelené, nebudu ho jmenovat, které nějak si dokonce myslí, že jako je na mé straně a udělá zprávu o tom mém pravidelném tři týdny jednou za tři neděle za tři neděle rozhovoru v té boční televizi, já se můžu zbláznit. A to je přesně, milané, nepochop, nerozdíl, neodlišení toho mluveného slova od toho, o toho tištěného, když ubyde Topo. to, to mrknutí tím okem, tak, tak to slovo potom znamená něco úplně, úplně jiného. To je hezké, hezké. To říká moc pěkně, Milá. Zítra budou titulky, že jsme buční televize. Nebudou, nebudou titulky, že jste buční. Ne, ne, nebudou, nebudou, Ale když jsme u toho mluveného slova, a pak už ti dám to. Ne, dám pane profesore, vy jste řekl, že český národ v roce 2020, český národ žil dlouho v porobě a asi se mu po ní stýská. A jak to vnímáte dnes? Stýská nebo nestýská? Já si myslím, že velmi stýská. Že je tady obrovská, obrovská, kvantum lidí, kteří chce být vedeno, motivováno, řízeno, odměňováno a tak dále. Nechce, to je to, co já jsem říkal od začátku, že nechtějí převzít zodpovědnost za svůj vlastní život. A to je ten problém. Poněvadž pro mě kapitalismus bylo pouhé Převzetí z odpovědnosti sám za sebe. A stát přichází tehdy, kdy ten člověk opravdu nemůže. Proto platíme daně, proto platíme zdravotnictví a tak dále. Ale já si myslím, že bohužel, třeba některé politické strany, které podle mě jsou jako ponižující pro mě, mě třeba já. Když se dostal do vlády Andrej Babiš, tak jsem se cítil ponížen. Mm -hmm. Z jakého důvodu? Že někdo takový, tak vulgární, jako je on, tak prázdný, se může dostat do vedení tohoto státu. To je mě to strašně vadilo, protože já si myslím, že lidé, kteří volíme, které, které volíme, by měli být hodně toho zvolení. A to, že my dovedeme zvolit do svého čela člověka takových kvalit nebo nekvalit, tak mně připadá, že je něco špatně v tom státě dámské. Mhm. Vy jste vůči, dvě věci já nesouhlasím s tím, že lidi touží po porobě. To je opravdu nepravda. Ne, není, není to tak. To je trošičku, trošičku odmělena Ten zlomek toho jeho umělectví a tak dále. A je to jistý elitářský pohled, který prostě já nemůžu. Ale já jsem elitovat. <laughs> že lidé nárokují že nárokují, jak tomu říkáme po německu Anspruch, Gesellschaft, nároková společnost, takže nárokují, je opravdu dáno jenom z toho režimu, když oni najednou uviděli, že ten režim je změklý a když natáhnou tu ruku, tak on jim dá. To není definiční charakteristika toho člověka. Já s tím lidem nemohu souhlasit, že bychom toužili po porobě a že drtivá většina lidí a že někteří ne, a ty lepší a ty horší, to to Milane já, ale to Kdybych o tom my se různým způsobem o téhle ty tý, tý věci. No. A, a kdo je v té politice a není v politice, Taky myslím, že není a priori vyloučení jako Prostě my jsme chtěli, aby v politice byli lidé, kteří, a to byl pád komunismu, něco jiného, my jsme chtěli, aby v té politice byli lidé, kteří dostanou mandát. A ten mandát je vytvořený volebním volbami svobodnými a tak dále. Takže jako předem vyloučit sládka, když jsme ho tady teď měli, problém, no, a pak ještě nedovolit mu, aby hlasoval hlasovalo při volbě prezidenta a tak dále. To, to já myslím, že nemůžem tak. Váš poučovat. komentář ke studu pana profesora za Andreje Babiše? Nevím, já, já, já prostě Andrej Babiš není slojstvím, já bych chtěl jít na pivo, ale jako myšlenka, že, že bych mohl vyloučit, že, že někteří lidé volí tohoto politika a, a tím, že ho zvolili, tak prostě by stejně měl být nějaký nad člověk, který řekne, že i když ho lidi zvolili, tak, tak měl, já bych ho měl škrtnout. To prostě pro mě je nepřijatelný přístup. Já jsem to dal já jsem říkal, že ten, že je něco v té společnosti špatně, když si takového člověka zvolí do svého čela. Ne, I to je. Nechci já bych, lidství. to někdo řídil. Já, já si ty... netrouf říkat, že je něco ve společnosti špatně. Společnost je taková, jaká je. Jsme my všichni čtyři, takový, jaký jsme, máme ten či onen názor na různé věci, než nehodnoťme společnost. Já bych nikdy nehodnotil společnost. Já vím, že to je módní, to, to se rádo říká. Nemáte pocit, já se zase vrátím k tomu 17. K 17. listopadu 89. Zítra je, zítra je ten svátek a budeme, budeme svědky zase kladení květin, květin na, na, národní třídu. Já tomu já sdílím ten názor, že uslyšíme spoustu, spoustu věcí nebo spoustu historek, o tom, jak to nebylo. Nebo jako, že si to vlastně ten, ten státní svátek nebo svátek svobody privatizovala, jako, jako pro mě si to privatizovala levice, evropská, jakože, nebo, no je to tak, já to tak cítím, že lidi, kteří vlastně jednak to neprožili, anebo to prožili a interpretují to úplně jinak, vy jste říkal, vy jste říkal k tomu by stejně došlo, došlo by, bez, i bez charty, i bez i bez těch revolucionářů, protože ta doba už byla, lidi chtěli opravdu, chtěli na ten západ, ne jiný západ než dneska. Ale jak vy, když se probudíte zítra ráno, jak budete vzpomínat na ten 17. listopad? Tak já bych zaprvé nebakatalizoval neba ten 17. listopad, Tak je dneska, dneska módou pro některé skupiny lidí. Prostě to byla neuvěřitelná chvíle, neuvěřitelná událost, totální mimořádnost a prosím, aby si to nikdo netroufal smazávat a, a vymazávat jakoby z našich dějin. Teď se na nebude mračit Petr Hájek, já myslím, můj kamarád, když to je, kdyby to náhodou poslouchal, tu boční televizi. Tak to Ale, ale prosím vás, ale na druhé straně, já nevím, já nevím, Eh, jestli nám to ukradla eh, Evropská levice ten, ten den, ale ten, ten 17. listopad byl ukraden mm -hmm. a já myslím, že už není důvod, aby ho šel člověk oslavovat a dávat květiny na národní třídu, prostě já, mě by to v poslední dva, tři roky už vůbec ani nenapadlo a myslím, já přeci tam chodil a za mnou chodila, se mnou chodila obrovská hmm. skupina lidí mě, takže xkrát jsem tam byl a zapaloval svíčku, ale, ale prostě já myslím, že už to nepatří, takže mě se lidí volala dneska k nám na institut, jestli, jestli budu jestli budu nenárodní a v kolik hodin, že by se taky přidali. A já jsem říkal, to ne. To Pardon, proč jsteš, do... že, že to nepatří? Jako? Já... Jaký je ten důvod? já vám to nezakažu, jako abyste tam šel. Ježíš Mary, ale já mám. že to někdo někdo interpretuje už dneska úplně jiným způsobem a, a ukradl si to pro sebe a, a podle mě nedovedu to mít říct. Přijela, přijela slovenská prezidentka, byla pozvaná na tento svátek k nám a už přišla na národní třídu. Já myslím, že byla tak mladá, že ani nevěděla, co byl ten 17. listopad a žádnou spojitost ani s námi, ani s tím 17. listopadem nemá. Prostě posouvá se to do něčeho do něčeho úplně jiného, aby, aby v posledních letech tam někteří politici chodili v pět nebo v šest ráno, aby, aby je lidi nevypískali. A já, když jsem tam byl naposledy, já myslím, že to bylo v covidu, tak, tak jsem platil pak milomálem, nebo jeden můj kolega platil platil pokutu, že neměl roušku. Já jsem ji taky neměl, teda, ale to mě výjimečně, výjimečně ne to, i když mě to někde něco jsem s tím za problém měl. Takže já myslím, že jsem to měl posled v covidu a to už taky byla ukradená, ukradená věc. jde o to, jde o to, a v tom je možná ta odlišnost politika od nepolitiku. Prostě ten politik musí být dostatečně odolný a nesmí vňukat. Prostě musí nějakou ránu, nějakou ránu přijmout a, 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 tak dále, že ho to zamrzí hrozně a, a že Půl, půl, hodiny, nebo já ne, někdo, někdo možná měsíci respí. E, já byl ten, který díky té jisté odolnosti, já vždycky vtipkuju, že já jsem od malička zvyklý na ústrky, takže že už se odolnost mám, takže já jsem to vždycky dovedl ze sebe velmi rychle se třást a zase zdvihnout hlavu, hlavu a jít dál. Ale hm, Člověk pochopil v té politice za mě, teď už to je klidnější, ale ty 90. lety přece byly zlomová chvíle, teď není zlomová chvíle, teď to někam pomalu plyne nahoru nebo dolů a my víme, že teď dolů, ale tehdy byla zlomová chvíle, tehdy já jsem prostě měl pocit, že když se něco podaří a, a prosadí a tak, takže mám vědět, že to tak půl dne vydrží dobrý pocit z toho že mezi tím přijde nějaká jiná ťavka, aspoň s tímhle, s tímhle pocitem jsem já žil a, a proto jsem vždycky taky obhajoval mou sportovní minulost, prostě člověk v tom kolektivním sportu ví, že prostě hraje ten zápas tom basketu a, a jednou vyhraje, jednou prohraje a že, že příští týden se hraje znova a další kolo té ligy a, a že má prostě, no nesmí tomu podléhat. Já myslím, že ufňukanost našich dnešních politiků je naprosto, naprosto děsivá. A máte pocit, ještě než se dostane ke slovu pan profesor, máte třeba pocit, že některé, některé boje, které jste vedl v těch 90. letech, že byly zbytečné. Že, že byste tu energii už věnovali dneska jinam. To je určitě, určitě jasné, ale, ale to už je pasé, to už nemá nemá smysl. Nemá já smysl. Myslím, ne, já myslím, že všechny ty boje byly v pořádku. Byly adekvátní té době a odehrály se tehdy. Dneska to už možná zbytečné. Ale tehdy to nadšení, to vrhání se po hlavě do něčeho to třeba nemělo šanci. To bylo na té době to nejkrásnější. Já si myslím, že na. A co je to vidět. Ten taky, jako všem dopředu bojoval, přesvědčoval lidi. To si myslím, že ta doba sebou nesla A s tou to dobou to odeznělo. Ale to, co je dneska vidíme, to dneska děláme je něco jiného. Já si myslím, že 90. leta byla dobrá léta. A že bychom si jich měli vážit. Hmm. Uh je podle vás, jak třeba vy dva reagujete na, na jistě, jistě se to zaznamenali, na takovou úvahu, že by se mělo omezit volební právo. E, ho, horním věkem je to přijde neuvěřitelné, že tohle, tohle, jako je možné, že je to ve veřejném prostoru. E, někdo napíše, vy dva byste neměli mít volební právo, mi to přijde absurdní. A je to, že seriózní a ostré podívání na nás, jako by mělo říct, že už by si to volební právo neměli zasloužit. Jo? Ne, že jo, jako, já myslím, že naše generace už je tak evidentní, že, že že prostě je to jasný. Na to já myslím, že je docela hezký výrok, který já občas používám. Mě se Gregor ptal, proč jsem neskoušel znovu kandidovat do voleb. Já říkám, tak já už cítím své limity a svá, svá omezení. Já jsem, abych trošku, trošku vtipkoval a urážel, tak já jsem říkal, no víte, abych to zkrátkově vyjádřil, prostě já nechci Bidenovat. Jo. No, prostě já, když vidím dneska v televizi, jak ťapá zdravě čínský, čínský prezident, já nevím, kolik je mu přesně let, a jak vedle něj jde de Biden, tak jsem si znova říkal ještě, že jsem nechtěl, nechtěl Bidenovat. Prostě, no, to já myslím, že toho jsme si vědomi, ale s omezením volebního práva to nemá, nemá já myslím, nic, nic společného. Ten... Všichni zákony, které něco omezují, jsou špatný. Všechno omezení. My máme, pokud nějaké omezení, tak nemohli bychom měli přijít samozřejmě, sami, sami se něčeho vzdát. Ale jak mi někdo něco zakazuje, cokoliv, tak je to špatně dneska příchod cenzury a tak dále. To jsou věci, které jsou v nedůstojní době. Mhm. A přátelé, máme hodinu, hodinu pryč, hodinu a čtvrt, takže pomalu půjdeme do závěru, abychom dodrželi slovo. Já bych popro... Nicméně, já mám tady uh, takovou velkou záhadu, která mě pronásleduje, pane prezidenta, takže já se na to musím zeptat. O vás ví lidi spoustu věcí, Uh, spoustu se domnívají, ale já jsem nikde nenašel, uh, jaký máte smysl pro humor. To si zaznamenal právě. <laughs> to znamená, já bych s dovolením, když jsme se bavili o těch 90. letech, já bych poprosil o druhé video, je to krátká 30 vteřinová věc, byla, uh, byl legendární pořad Česká soda. Nevím, jestli jste ho zaregistroval a, a tam uh, to byl takový zábavný pořád a ten si dělal uh, legraci ze všech. Vávora se že jo? No? Ano, ano, přesně tak. tak. Prosím vás velmi stručně, já musím někde v jednom hodinu být. To zvládneme, pane předsedo, co říkáte těm slovenským jenom testům. Víte, víte, jsem netvíš, že to víte, tak říká. Já si myslím, že je to v pořádku a že to je legitimní volba. Tady vám někomu spadlo, tady hloubče Jste spolupráce s novinářem. je to dobrý. Děkujeme, pane předsedo. Tak to mě jenom zajímalo, jestli vám tohle přijde vtipné. A <laughs> jaký je váš humor? Co byste řekl k české sodě? Já jsem, já říkal, že televizi nesleduju, takže já jsem to českou sodu opravdu bez nadsázky nikdy neviděl. Já jsem ještě nikdy neviděl, opravdu televizní noviny, ani za komunismu, ani, ani, od té doby, takže já nejsem ten správný, správný člověk, kterého je tázat. Já si myslím, že humor je normální, přirozená lidská, lidská věc. Já, já, jenom nesnáším takový to řechtání, ten smích, který je spíše řechtáním, než, než jako to takovou, takovou falešnou veselost, já nesnáším, ale jinak, Ježíš Marian. <sík> můžu doplnit dotazem na pana profesora. Vy jste, pro mě součást 90. let svobodných byl také váš, vaše karikatura dášeníka Václavka a Dášeňka, bylo to tak, která skončila soudem. Kdybyste, kdybyste dneska ještě zkusil něco podobného na současného pana prezidenta, jak by to dopadlo? Jak by to dopadlo? Mm -hmm. To nebylo asi podobně. Tak jako mě to připadalo docela hezký a rozpomený pohled Zášenka. Je přeci krásná literární postava, byl skutečná i literární. Takže mě to připadalo dobrý, ale bych se vrátil k tomu humoru. Já si myslím, že mnoho lidí, jako například já, si myslí, jak je humorný, ale okolí to vůbec nevidí. Ne, možná, že není humor nejen trochu, ale většinou člověk si myslí, že dělá humor, ale to okolí to málo kdy pozná. A já bych teda navázal uh, moji poslední otázku, kterou já se tady ptám vždy všech hostů, tedy začnou vás, pane profesore, uh, poselství budoucím generacím, tomu říkám s nadsázkou, Teď je takové, ty, takové, to, co si budou lidé pamatovat. Co byste vzkázal budoucím generacím? Nic. Já jsem měl teďka výstavu, která se ne mojí vinou, ale jako kulturní galeristu jmenovala Keep Together. To je heslo, které aktuál mezinárodně uh, propagoval v polovině 60. let. A já si myslím, že pořád platí. Držet dohromady. Pane prezidente? Ne, já souhlasím s tím, teda na rozdíl od řady jiných lidí a teda ambice zanechávat něco po sobě jiným generacím já opravdu necítím a, a považuji to za jistou nafoukanost a vůbec něco takového dělat, takže tenhle pocit nemám, ale samozřejmě občas pronásím takovéhle, takovéhle silné soudy, takže samozřejmě někdy na takovou otázku odpovím. no tak já v jednu věc, kterou jsem si odnesl od svých rodičů, je prostě neflákat se a pořád se o něco snažit. Já když jdu na besedu se studenty, tak já je potom provokuju na závěr to řeknu, nezlobte se, já lepší heslo, než to sprofanované učit se, učit se, učit se, já pro vás nemám. Takže takhle já bych si dovedl představit, o tom uvažovat, ale jinak myšlenka, že by z mé hlavy mělo vyrůst něco, nějaké poselství generacím, to, to, bych musel být elitářským umělcem, abych něco takového no, myslel. Myšlenost s sáskou, ale, ale rozumím tomu. Um... Marku, já dám tobě závěrečné slovo. Já se s vámi jenom rozloučím. přátelé. Moc vám děkuji všem, co jste nás sledovali. Bohužel, na dotazy se nedostalo úplně. Děkujeme sponzorům Maso Profit. A poslední slovo, k Marku. Já děkuji já děkuji panu profesorovi Knižákovi, že přišel. Opravdu já si toho velmi vážím. děkuji. A myslím si, že to byl zážitek pro, pro diváky. Děkuji panu, panu prezidentovi tato sestava je prosto, naprosto unikátní, ty to máš jako v podtitulu toho pořadu, debaty, které, které nikdy jinde nevidíte, nebo boční pořad. E, trošku jsem uražen, že se mě nezeptal, co bych vzkázal budoucím generacím, a to řeknu třeba někdy příště. Děkuji divákům, děkuji divákům a děkuji vám, pánové, že jste přišli. Děkujeme. A Já děkuji a sledujte naší boční televizi. <laughs> děkuji. Už tomu jinak nikdo neřekne. <laughs>